jste si někdy všimli ručiček hodin, které visí u vás ve třídě na zdi? Dejte na Google. Já bych vás měl teď provádět částí programu, kterou jsme nazvali filozofování s dětmi nebo filozofie pro děti, tak jak už jsme to začali u dějících. Teďka někdo prochází, takže je necháme projít, aby jsme to mohli dotočit. A já se mezi tím rozmyslím, co chci říct dál. Vlastně budeme společně se setkávat nad filozofickými diskuzemi, které doufám nás budou společně bavit, nebo tedy aspoň vás. A motivací pro tyto diskuze bude příběh, který se jmenuje Romana. Doufám, že se vám bude líbit, protože je trošku fantastický, trošku dobrodružný a doufám, že je i o věcech, které vaše děti řeší. Takže přeju příjemné diskuze.